Chrastavá se může pochlubit fungujícím amatérským divadelním spolkem, který vznikl a existuje díky neúnavnému úsilí herečky divadla FXŠLDY Liberec Janě Hejret Vojtkové. 14. února vystoupili v kině s hrou Nejstarší řemeslo. Hlavně bych do sebe za hodinu neměla naházet celý oběd. Podle mých hodinek už jsou dvě, jedno. Paní Vojtkovou jsme požádali, aby nám spolek představila. No já tedy musím hned na začátek divákům objasnit, proč vypadám takto. Já jsem musela náhle zaskočit za kolegu v naší inscenaci Nejstarší řemeslo, která právě teď skončila. Takže já jsem vlastně, byť jsem s tím nepočítala, vlastně jsem dorežírovala, ale i dohrála. Náš spolek funguje vlastně téměř na den 4 roky. Vznikl 9. února 2014. A v současnosti kolik má členů? 6. Zůstalo nám 6 členů, ale nadšených, musím říct. Zkoušíme tady v CVA v Chrastavě a zkoušíme jednou týdně, když je potřeba, třeba teď před premiérou jsme zkoušeli i 3x týdně, protože naše představení bylo docela náročné, tak mě požádali herci, aby jsme se viděli častěji. Kolik představení má divadelní spolek odehráno? Já teda budu muset zazpomínat a já si myslím, že první byla Kytice, to bylo ještě s dětmi, které tady s námi hrály. Potom bylo, možná přijde i Shakespeare, myslím si, pak jsme měli, to jsme měli všechno tady v kině. Pak jsme měli v CV a Čaj o páté aneb sonety s panem S, to jsme recitovali sonety pana Williama Shakespearea, no a teď Nejstarší řemeslo. Zajímaly nás pocity herců po představení a tak jsme je odchytili při závěrečném společném fotografování. Co tréma? Už je po ní. Jak se vám hrálo? Výborně. Báječná atmosféra, skvělí lidi, plnej sál. Děkuju. Bylo to úžasný, moc hezký. A režisérka byla přísná? No, když jsme nacvičovali, tak trošku, ale jak se říká, těžko na bojišti, ještě jsem se zasekla až teď. Takže těžko na cvičišti, lehko na bojišti, ale dneska nám moc lehko na začátku nebylo, ale bylo to pěkný. Je to moje první zkušenost hrát takhle s divadlem, takže jsem byl dost překvapený. Teď bude oslava. Jo, určitě. Máme tady oslavenkyni dnešní navíc ještě, takže to je dvojitá oslava. Úžasná premiéra a navíc tady naše mladice, 35, to je prostě neuvěřitelný. Já musím říct, že já jsem si nadělila k narozeninám svým dnešním 46. Danuško si hodná, ale děkuju, já se nestydím za svůj věk, tak jsem si nadělila dárek z nejlepších a největších, to, že mi moji v uvozovkách samozřejmě herci zahráli takhle krásně naši premiéru. Tak my vám popřejeme ještě hodně, hodně divadelních úspěchů a budeme se těšit zase příště. Moc krát děkuju a zvu diváky zase za rok, tedy nám to vždycky trvá, ale potom to stojí za to. Přijďte.